Hledáte útulný byt v Boskovicích? Právě jste ho našli. Byt 1 plus 1 má rozlohu 34,1 metrů čtverečních a nachází se v druhém patře bytového domu. A kdo jsem já? Jmenuji se Hana Ožvoldíková a 12 let pomáhám lidem hledat to nejlepší bydlení a vhodné investice. Nyní pojďme do bytu společně nahlédnout. Právě se nacházíme v prosvětlené kuchyni, která slouží zároveň jako jídelna. Celková plocha je 11,7 metrů čtverečních. V celém bytě jsou moderní plovoucí podlahy a plastová okna. Nyní se přesouváme do pokoje, který vám poslouží jako ložnice, obývací pokoj i posilovna. Záleží jen na vás, jak si tuto místnost o rozloze 15 metrů čtverečních zařídíte. Teď nahlédneme do koupelny o velikosti 3,4 metrů čtvereční. Bez problému se sem vejde vana, umyvadlo, koš na prádlo i pračka. Byt má vlastní topení. Po příchodu do bytu vás uvítá předsíň o rozloze 3 metry čtvereční. Jistě vás také potěší, že v bytě samostatné WC, což je velmi praktické. A když se venku udělá hezké počasí, můžete si s přáteli posedět na zahradě. Část zahrady k bytu patří a už zde na vás čeká stolek a dvě lavičky. Potěší vás i to, kde se byt nachází, těsně u centra města. Během 5 minut se dostanete k autobusovému nebo vlakovému nádraží i do obchodů. Je to paráda. Zaujala vás tato nabídka? Dejte mi vědět a já vám byt ukážu a zodpovím všechny vaše otázky. Těším se. Hana Ožvoldíková. Jmenuji se Karel Moždink, jsem komíník. Často s ním s Pavlem Lichkou, jo, že jsem mu prý podobný. A chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky. Jo. Pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal. No a měli jsme to za 2 měsíce prodané. Takže doporučuju Hanku. Zdar, Karel.